Zastupitelé města Hradec Králové si v pátek 24. února 2017 prohlédli areál hradeckého letiště. Je potřeba si umět říct, jak s těmi pozemky, jak s areálem letiště naložit, abychom to letiště zachovali v takové šíři, v jaké ho zachovat chceme, a přitom abychom věděli, co s těmi pozemky vedle můžeme dělat a jak se to letiště může rozvíjet dál. Má to souvislost taky s severní tangentou, s tím vším, co vlastně všechno letiště do budoucna přinese. Je to dlouhodobá budoucnost. Prostřednictvím hlavního architekta města se zastupitelé seznámili se současným stavem této lokality a možnými vizemi využitelnosti tohoto areálu do budoucna. Předmětem dnešní prezentace je v podstatě představení určitého názoru, jak racionálně a smysluplně řešit neletovou část ve smyslu zajištění nezbytných investic a podpora podnikání v této neletové části letiště Hradce Králové. V podstatě se bude jednat o dvě varianty, které budou předmětem připomínkování a dalších dopracování, tak abychom získali jasný názor na to, kde je jaksi správně investovat a které první kroky investiční by mělo město v nezbytně krátké době zahájit. Součástí návštěvy letištního areálu bylo i představení nově otevřeného dopravního výcvikového centra, které v areálu letiště vyrostlo před pár měsíci. Špičkový polygon za desítky milionů korun umožňuje trénovat zvládání smyků nejen osobním autům, ale i kamionům s návěsy.